to víme. No, ale kabely nějaký někde? Ne. Ne, to přejde prostě do klipu. Ten problém, to je do klipu. Tak počkej, já se na to sorry. Jaký mám reflexy, sleduješ? Jo, no. Málo vína, jako je zatím. No. Ano. Nelekněte se, jo. Druhý pokus. Dobrý večer. Proč tam zastali se? Hej, tak dobrý. Tak ne, to je totiž ono, my jsme čekali tady pouze na příchozí, jo, my jsme jako, bylo to blbý to takhle říct, ale teprve, když vy jste tady teďkonc, tak teď můžeme hrát. Dobře, tak se budeme tvářit jako, že se to nestalo a já tuhle písničku dám znova, jo.